Tohle už je 5. díl seriálu o vývoji elektronkového rádia a dneska se podíváme už jenom dokončení mezifrekvenčního zesilovače, trošku oscilátor a zkusím ho poprvé zapnout. Trošku jsem si přepracoval tu konstrukci, už jsem umístil ty věci tak jako pevně na špalíčky k tomu základnímu zkušebnímu prkínku. I ty cívky jsem přidělal, aby mi tady nelítaly po stole, aby se s tím dalo líp pracovat. Dokonce jsem osadil už i ten směšovač z ECH81. Posadil jsem oscilátor, tak se podíváme, co tam dneska bude vidět zaměření. Připojil jsem na nové NA. Na nové NA má samozřejmě větší dynamický rozsah než ten můj měřák, který ale zase jde dobře ukazovat na monitoru, čím se dobře dává do videa. A protože jsem vlastně, to je stará verze, kterou už mám dlouho, tak už jako současný software na stahování těch obrázků z nanovéna do počítače už je problematický to nainstalovat, takže jsem ho zatím nenainstaloval. Neupgradeoval jsem to, nic jsem s tím nedělal, takže to zkusím ukázat na kameře. Ono to má samozřejmě teda ty 50 ohmový vstupy, takže navázal jsem tady kapacitně, je tam proti zemi 1000 pikofarad, ne, mnohem víc, tam je 7 nano oproti zemi a ten hlavní ladící kapacita toho obvodu. Prostě jsem to nějak spočítal v mém kalkulátoru na stránce. Udělal jsem tam teda kapacitní dělič, abych nezatížil ten laděný obvod. A tentokrát je vlastně ten signál je připojený na vstup. Jsou tady 2 cívky. Tohle teďka měřím jenom pasivně. Jsou tady 2 cívky. Obě 2 jsou naladěný na těch 455 kHz. Je to proto, že já tam na výstupu sice bych rovnou mohl detekovat, ale já potřebuji, abych mohl připojit ten detektor proti zemi, tak se mi hodí ještě jeden laděný obvod, který bude vázaný jenom kapacitně nebo induktivně, ale tady je výhodnější kapacitně. Jo, jeden je na napájecím napětí a druhý je na tom oproti zemi, takže tam můžu tu diodu rovnou připojit a odebírat krásně ty demodulované signály, případně úrovně napětí, které se mi hodí. Teď je to teda připojený jenom na ten koncovej. Je tam připojená i anoda té elektronky, ale elektronka není jakoby zapnutá na napájení. Zhasnu, abych víc, aby to bylo vidět. Jo. A mám tady 2 trimmery v těch laděných obvodech. A tady je vidět, že já si s tím můžu takhle krásně... Ta šipečka je teďka na těch 455. Jo. A já kdybych teďka chtěl, tak tím, že třeba ty obvody naladím kousek, každý trošku jinak, tak si s tou křivkou tak jak hraju. Jo. Teďka sice se mě jakoby nějak rozšiřuje, ale zároveň to hodně klesá, to se mně moc tady nelíbí. Teďka to klesá zase moc dolů. No tak a to jsem zatím jenom v situaci, kdy mám 2 ty laděný obvody. Jo. No, ten signál je připojený přes vazební kapacitu 8 piko, která samozřejmě má nějaký malý odlaďovací vliv, takže ale 8 piko je celkem málo. Takže já si s tím takhle hrál nějakou dobu, až jsem usoudil, že tak nějak by to mohlo být. Tohle se mně taky nelíbí, jo. No a to ještě jako zdaleka není všecko, protože já tam mám ještě ty laděný obvody na vstupu, jo, společně s tím filtrem. Tak se jdem podívat na další verzi, kdy já to připojím vlastně na vstup toho zesilovače. Navážu to tam nějakým jedním závitem
jen tak zkušebně, aby tam toho signálu zase nešlo moc. Když si zase rozsvítím, aby to bylo dobře vidět, tady už je vlastně vidět, že už jsem vyměnil tu elektronku. Tohle je 6F31 řízená pentoda. Je tam potřeba použít řízenou pentodu, protože když je silný signál, já si ho potřebuju zeslabovat tím, že se tam přivádí na příšku záporný předpětí. Tam ta EC F82 byla, myslím, taky nějak řízená částečně. Tohle je prostě ideální pro tohleto. Takže tady mám ten výstup, signál z toho nanovéna. A já k němu přidělám takovejhle pomocný jeden závit tohohle nějakého drátku. Tomu to tam připojím. A nasoukám to tady skrz takovou díru. Nasoukám to na ten laděný obvod. Tak a je to tam. Je to jenom taková slaboučká vazba, přesně to, co potřebujeme. Takže zase kouknu se na nové zhasnu, aby to bylo líp vidět. A zapínám. Jo, elektronky jsou nažhavený, takže zapínám jenom anodový. Z reproduktoru se ozývá nějaký poprskávání. Ono je to totiž tím, že já už mám i zaplay oscilátor, takže bude teďka možná lepší. Jo, tohle poprskávání to je vlastně vždycky, když měří na nové na. To je ono. No a tohle to je průběh. Teď je ve hře i filtr. Jo, ono to vypadá, že na první pohled to funguje jakože na první zapnutí, ale to je protože já už jsem to, předtím, když jsem to natáčel, tak jsem s tím experimentoval. Jo. Když vypnu ten keramický filtr, tak to vypadá takhle. Když ho zapnu, tak to vypadá takhle. Jo. A teďka zase. Všechny ty cívky, teďka ladím to úplně první cívkou, na kterou to je navázaný. Jo. Vlastně mi to mění tvar trošku. No tam, když je to s tím filtrem, tak to není tak moc vidět, ale když je to bez filtru, tak já si s tím takhle krásně hraju. Jo, deformuju křivku. Zmenšuju indukčnost první cívky, leze mi to nahoru, zvětšuju indukčnost první cívky, leze mi to dolů, akorát, že abych to schválně, abych to chtěl ještě podpořit tamhle. Kdyby mě ten herbol vylez ještě vlevo, vejš, tak bych byl spokojenější, jo. Ale zase tady ve hře tolik cívek. Hledím to nic, jo. Spíš si sbírám útlum, ale teďka budu ladit ten, co je hnedka za anodou, laděný obvod na výstupu, jo. Ten má zase takovýhle vliv. To jsou ty cívky, co mají větší Q, takže oni mají větší vliv na to zakřivování jo. A teďka to se mi zdá třeba, že je trošku i jako hezčí, jo. Tohle je až na detektoru, když ladím tou cívkou, co je až na detektoru, tak zase rozlejzá se mi to na možný naše. No a takhle bych si mohl hrát celý den, jo, až dosáhnu nějakou hezkou křivku, která mě bude vyhovovat, jo. To tam před chvílí bylo. Já si řeknu, že ano, třeba tohle je už špatně. Když to hodně jakoby sladím na sebe, ty cívky, ty dvě, nebo všechny tři, tak se mi tam dějou strašně úzoučky, taková špička, jo, se tam dá naladit, což taky není ideální. Bych potřeboval spíš něco, co se trošku jako podobá tomu obdélníku. No, řekněme, že 1/3 - 1/3 - 1/3 - 1/3 - 1/3 - 1/3 - 1/3 - 1/3 - 1/3 - 1/3 - 1/3 - 1/3 - 1/3 - 1/3 - 1/3 - 1/3 - 1/3 - 1/3 - 1/3 - 1/3 - 1/3 - 1/3 - 1/3 - 1/3 - 1/3 - 1/3 - 1/3 - 1/3 - 1/3 - 1/3 - 1/3 - 1/3 - 1/3 - 1/3 - 1/3 - 1/3 - 1/3 - 1/3 - 1/3 - 1/3 - 1/3 - 1/3 - 1/3 - 1/3 - 1/3 - 1/3 - 1/3 - 1/3 - 1/3 - 1/3 - 1/3 - 1/3 - 1/3 - 1/3 - 1/3 - 1/3 - 1/3 - 1/3 - 1/3 - 1/3 - 1/3
takhle nějak by to mohlo možná být, bez filtru. A když já zapnu filtr, tak on mi takhle krásně srazí ty hrany. To je vlastně ideální věc. Je to mi co nejstrmější, protože tam jsou ty vedlejší stanice. To je ta hrana, která jim nedovolí do toho prolejzat. No a teďka já zase všema těma cívkama zase ovlivňuju, ale zase si samozřejmě zbourám tam tu křivku, jo. Tohle už, jo, teďka bych mohl třeba vyvážit ty okraje, aby nebyly tak strmý, akorát, že teď se mi to líbí třeba víc, jo. A zase si vypnu si filtr a je to takhle, no. Jako, není to úplně ideální věc, ale jako dalo by se s tím asi ještě vyhrát, ale nechme zatím takhle. To je prostě teda propustná frekvenční charakteristika celého toho zesilovače. Jakmile už funguje mezifrekvenční zesilovač, tak už máme skoro vyhráno. Teď je vlastně potřeba ještě přidělat ten směšovač, oscilátor a anténu. A to už nejsou tak velké záludnosti. Oscilátor, já ukážu schéma. Trioda s heptodou mají společnou katodu, takže tady to není nakreslený. A je to cívka s vazební cívkou. Tohle je laděný obvod, tam je ten ladící kondenzátor navázaný na mřížku a anoda se váže přes nějakých pár závitů a je potřeba to dobře nastavit, aby ten signál byl tak akorát, aby byl dostatečně velký. Ono se uvádí, že aby ta heptoda správně směšovala, tak tam chtějí vlastně mezivrcholový napětí, aby bylo třeba 10 až 20 V. Při dostatečně velkým napětí oscilátoru ta směšovací elektronka má lepší šumové vlastnosti a má nějaký zisk směšovací. Takže ten oscilátor je sice úplně jednoduchý, ale jsou tam i nějaký takový, je pěkný si to naoptimalizovat. Zapnu osciloskop. No a tady máme vlastně už nějaký signál. Já jsem tam použil zkušební cívku, měl jsem ji už v šuplíku, něco jsem s ní dělal. Tady jsem odvinul pár závitů, aby je to takový zkušební, no. Odvinul jsem nějaký závity, abych se dostal o trošku vejš. Už bylo vyzkoušené, že ta cívka umí dělat někde v oblasti těch 5-6 MHz s tím ladícím kondenzátorem. Takže zkouším, jakou má, v jakých frekvencích, jak se dokážu používat. Podle osciloskopu to je tady nějakých 4 MHz. A tady dole, teda nahoře, tam, kde je nejmenší kapacita, vidím, že na nejmenší kapacitě už trošku klesá ten signál. Možná už bych to neměl používat v této oblasti. Já jsem chtěl, aby při této indukčnosti, to je rozsah 1, aby tam bylo naladitelné pásmo 4 MHz a potom 6. Což se dostávám, ale dostávám se zbytečně ještě vysoko, kde už to klesá, takže ještě to bude chtít jakoby zoptimalizovat nějakýma paralelníma kapacitama. Ale najdu si tady, jo, a právě, já tady mám, tady v tom osciloskopu je teďka nastaveno 5 V na dílek, takže to mám 5, 10, 15 a něco, možná skoro 20. A to já právě dosáhnu tím, že tady mám to vazební vynutí, to má teďka asi 3 závity. Když já ho zeslabím, tak to teda už klesá. Když odhrnu takhle když to nahnu zpátky, tak mi to zesílí. No. Když bych měl moc závitů, tak ta elektronka se bude jako přehlcovat
a může začít nějak ten oscilátor jako relaxovat. To se dělá ten superreakční přijímač, to tady vůbec nechci. Já chci, aby to stále jelo. Teďka v tuhle chvíli ještě není vůbec řešený žádný souběh, druhá část kondenzátoru je nepřipojená. To, co jsem si tady připojil jako vstupní cívku, je taky nějaká vyzkoušená na tu jednu stanici, kterou mám vím, že ji chci poslouchat, tak tu jsem si tam naladil, ale nenaladím ty ostatní, nebo respektive je naladím, ale za cenu nějakého útlumu, který je daný tím, že nejsem u toho vstupního obvodu příliš přesně naladěný. Když zapnu anténu, připojím si anténu, dám hlasitost. Tak samozřejmě není nic slyšet. A já jsem na 5,5, takže když chci stanici 60-70, tak potřebuju potřebuju 6,5 MHz asi, jo, a je to tam. Je vidět, že to ladění je dost ostrý, to je tím, že tam je jsou tam ty ostrý boky toho filtru. A ještě uvažuji o tom, že tu variantu, kdy to je jako otevřený na větší šířku pásma, že to úplně zruším a nechám tam pořád natrvalo jenom ten filtr. Nebude tam žádný přepínač, protože ono to nevypadá o moc líp, jo. Ten průběh vypadá spíš hůř, sice není, nikdy se mně nepovedlo ho jakoby pořádně jakoby rozšířit, abych měl opravdu jenom širší, že vždycky to je za cenu toho, že tam je dost blbej útlum, kdyby ta stanice byla hned vedle, tak mě tam bude prolejzat, není to nic ideálního, není potřeba to asi používat, takže to si zjednoduším. Čili jedna stanice tam byla slyšet a tím je vyzkoušeno, že rádio jako prostě hraje, ale co teď s tím dál, jo? Teď úplně ještě není vyřešený celé to přepínání těch rozsahů, doladění jednotlivých cívek, aby ladění sedělo na horním i na dolním konci a i uprostřed. Tohle bude ještě jako další různá práce, ale už teď to rádio je použitelný, už se dá poslouchat. Já bych to už tady rozdělil a dal prohlížení schématu a dalších jako obvodů a vysvětlování už bych nechal na další díl, aby to tady nebylo moc dlouhý. Už to teda hraje a teď já jako taky ještě přemýšlím, jak s tím dál, až to rádio vlastně bude hrát a nebude úplně o čem povídat, jak moc byste chtěli, když tak mě řekněte do komentářů, jak moc hodně se věnovat třeba výrobě ještě té dřevěné bedínky a podobných takových detailů, které nejsou už radiotechnika, ale je to spíš taková truhlařina. Schémata už teďka budou k dostání na stránkách. Je tam i ten kalkulátor na kapacitní dělič a případně můžete ještě podpořit kanál. Je tam na to taková záložka, dá se poslat nějaký bitcoin. V příštím díle bych teda otevřel ještě automatické vyrovnávání citlivosti, pak bude ještě dolaďování souběhu. A ještě mám v záloze jednu věc, souvisí to s tímhle rádiem, bude tam ještě nějaký čítač na kontrolu měření vlastně frekvence, která je přijímaná, aby jsme nebloudili jenom na nějaký takový provázkový stupnici.